A teďka tady předám slovo Jiřímu Ferinovi, který nám něco řekne o intersekcionálním feminismu a problematice sexuální práce. Tak já předem jako děkuji za pozvání. Jenom to upřesním, že já jsem vlastně nebyl osloven jako feministka nebo genderistka, což rozhodně vlastně nejsem. Jak bylo zmíněno, tak jsem bohemistka na filozofické fakultě. Jinak se angažuji a skrze to jsem byla pozvána právě přes Mladé zelené, kde se věnuji vlastně problematice feminismu, případně LGBTQIA hvězdička problematice. Já jsem se vlastně identifikuji jako trans žena, zároveň žena radikálně levicová, což vlastně platí i pro celé Mladé zelené, poněvadž tam to panuje, takže opravdu jsme na rozdíl od strany radikálně levicoví. To, o čem bych vlastně chtěla mluvit, tak by se vlastně dalo nazvat jako nějaká performovaná glosa, případně manifest proti Judith Orr, poněvadž jsem tu brožurku četla a jisté kapitoly mi tam přišly velice eufemisticky problematické, bez skrupulí řečeno urážlivé, takže proto manifest proti Judith Orr. Ta brožura vlastně vyplatí se začít od toho účelu vlastně té publikace. Ta publikace je vlastně popularizační, neobsahuje jakoby nic hlubšího, opravdu jakoby poskytuje ten úvod do problematiky feminismu z levicových nebo ještě více levicových pozic, což se vlastně žádá nějakou v uvozovkách jako cenu za tu popularizaci. A v tom jakože cenu ne, jakože ocenění, ale spíše cenu vlastně jako prodejní nebo něco podobného. To se vlastně promítá v tom, že témata, která by tam vlastně být měla jakože zmiňována, tak jsou naopak redukována. Ta publikace je vlastně jako diachronní, zkoumá tam historii toho feminismu z levicových pozic, zaměřuje se na další možná východiska. Zároveň je bohužel velice cis heteronormativní, poněvadž se tam pořád uvažuje o ženách, jakožto o cis ženách. Pokud tam je zmíněn někdo, kdo není heterosexuální, tak je tam vypíchnut jako opravdu taková jakože zvláštnost nebo něco podobného. Mluví se tam o gejích a o lesbách a o jejich orientaci, že to na ně dopadá z hlediska veřejnosti jakože perverzní nebo něco podobného. Což je vlastně jako hrozný problém, nicméně se to dá v určitém kontextu pochopit. Kdyby to bylo striktně popularizační pro neznalé publikum, nicméně když se na vás podívám, když se zaměřím vlastně na čtenáře a čtenářky, co to budou číst, tak se nedá úplně říct, že by to byli lidé vlastně úplně neznalí toho tématu. Což je hrozná škoda, tam by se vyplatilo začít trochu jinak, začít od toho, že rozhodně neexistují dva binární gendry. Můžou být jak lidé trans, tak můžou být genderově nonkonformní lidé, nebinární lidé, což vlastně Judith Orr hrozně škodí. Nicméně to je vlastně pro Judith Orr velice charakteristické, což vlastně rozvedu později. Proč se ta moje pseudopřednáška jmenuje Intersekcionalita s důrazem na sexuální práci? Protože právě tahoto témata tam jsou buď marginalizována v prvním případě, a nebo demonizována v tom případě druhém. Ta intersekcionalita, což asi ten jako význam toho znáte, že to nezahrnuje pouze takové to jakoby pseudo-esencialistické ženství, ale naopak tam zahrnuje reální kontext typu jako klasismu, ableismu, ageismu nebo něčeho podobného. Případně právě té transfobie, cizetonormativity, rasismu a tak podobně, tak v té příručce je pouze zmíněn ten třídní aspekt, což je vlastně hrozně velká škoda. Sice to tam opravdu zkoumá ten feminismus trochu z hlediska jiného, ale zároveň pomíjí ty ostatní. Je to sice výběrové, ale zároveň vlastně z toho intersekcionalistického hlediska to nelze opravdu oprostit jedno od druhého. Nefunguje tam jako, že by někdo byl zasažen pouze třídní diskriminací, dejme tomu, ale může být zároveň diskriminována na základě věku, na základě zdraví, na základě orientace, na základě identity, což vlastně Orr bohužel pomíjí.
Zároveň u intersekcionality nefunguje takzvaná jako, že násobnost diskriminace, že kdybyste byli, dejme tomu, transžena, afroamerická, jednonohá a tak podobně, kdybychom to ale rozvíjeli, tak se vám to vlastně nesčítá, jedno navzájem ovlivňuje druhé a vlastně tak podobně. Nelze to brát vlastně z toho hlediska, že někdo může být diskriminovanější než někdo jiný. Já jsem vlastně třeba zažila nedávno to, že mi bylo vyčítáno, že se zaměřuje pouze na svoji identitu, ale nezaměřuje se na jakoby, situaci toho, že se dokážu uživit a že by pro mě vlastně mělo být primární to, abych se uživila, nikoli v to, abych vlastně já sama, případně moje okolí a veřejnost byla jako v souladu s tím, že já mám takovou identitu a ono to bude respektovat a používat vůči mě třeba ten správný rod a tak podobně. Nic takového vlastně jako neexistuje. Je potřeba všechno uznávat na vlastně několika rovinách. Je to samozřejmě hrozně složitý, ale není to úplně nenaučitelný. Co se týče toho druhého, a to by vlastně šlo nazvat jako manifest proti Judith Orr, tak je fobický postoj vůči sexuální práci. A to je v tom, že pokud si tu příručku přečtete, tak se tam vlastně vyskytují poznámky, které vůči tomu působí velice urážlivě. Je to opravdu jako marginálně v tom, že tam je něco jako, že nám je zdůrazňováno, že pole dance může být pro ně jako prostředek se udržet fit. To, že to vezmeme reklamně, tak samozřejmě funguje, zároveň pole dance může být opravdu prostředek, jak se nějakým způsobem udržet fit. Pole dance je opravdu nějaká, dejme tomu, disciplína, která se regulárně vyučuje, soutěží se v ní a tak podobně. Zároveň dovolím si citovat teďka, tam je kapitola, která se týká takzvané hypersexualizace, ve které Judith Orr zmiňuje následující. Cituji. Sex je unikátně hodnotná měna. Je niternou součástí lidského života a může být skvělý, provokující ty nejsilnější emoce. Naše sexualita je osobní záležitost natolik, že pakliže se nedokážeme vyjádřit nebo s ní nejsme šťastní, dokáže nás zničit. Mnohle se gayů vypoví, jaký vliv má, když vám někdo řekne, že vaše přirozené pocity jsou perverzní nebo neakceptovatelné. Ale kapitalismus mění sex na komoditu, činí součást naší humanity odcizenou a hraje si s naším potenciálem prožívat naplněný sexuální život. Je to něco, čeho musíme dosáhnout, v čem musíme uspět, na čem musíme pracovat. Rovněž jde také o něco, co je tvořeno světem kolem nás a ovlivňuje ty nejvíce základní pocity, které máme spojené s vlastním tělem. Komerční sex, ať už je to porno nebo tanec na klíně, je jako fast food. Je to strašná bezduchá verze něčeho dobrého, co kapitalismus prodává poté, co nám sebral čas a dobrou náladu, tedy věci, které bychom potřebovali k tomu, abychom si užili skutečnou verzi. Kultura hypersexuality má daleko k tomu, aby byla osvobozující. Je to svěrací kazajka, úzký a košovodní pohled na to, co společnost vidí jako sexy a do čeho jsme doslova tlačeni. Jediný způsob, jak být sexy, je chovat se a vypadat jako pornohvězda, říkají nám. Je to sexuální osvobození prismatem kapitalismu. Tyhle ty dva odstavce, co jsem tu citovala, tak mě vlastně nejenom naštvaly, ale upřímně řečeno urazily, protože na to, jak se snaží o nějakou feministickou osvětu Judith Orr, tak zároveň sexuální práci hrozně stigmatizuje, tož funguje na dvou rovinách, jednak toho, že stigmatizace funguje ze strany veřejnosti a sexuální pracovnice nebo pracovníci už mají sami jako stíženou nějakou sociální pozici a pokud se k ním něco podobného přižene i z druhé strany, totiž jako z feministických pozic, tak a velice zjednodušeně osobně ty lidi jsou de facto ostrakizováni, což je hrozně blbě. Zároveň se tam sex nebo respektive pohlavní styk koitus povznáší na jakousi posvátnou úroveň, což je vlastně, a to posvátná je řečeno velice v uvozovkách, je podle mě veliký nesmysl, neboť sex je zkrátka jenom sex a respektive ten styk a to, co se k němu připojí, už je vlastně jakoby volitelné. Pokud chcete mít sex, tak prostě máte sex, pokud se chcete milovat, tak se milujete, kdybychom to oddělili. Tím, že vlastně Orr stigmatizuje, tak zamítá diskuzi ohledně třeba pracovních podmínek sexuálních pracovnic a pracovníků, což potom implikuje to, že není vlastně, nebo že se zamítá diskuze nad možnostmi zlepšení těch pracovních podmínek sexuálních pracovnic a pracovníků.
není možné ani diskutovat o třeba skandinávských modelech jako dekriminalizace nebo čem podobném. Zároveň sexuální práce je jako jediný vlastně job, kde mají ženy lepší platové podmínky vůči mužům, což je vlastně bohužel takové velice smutné, ale zároveň to je díky vlastně tomuhletomu možná až konzervativně levicovému přístupu bohužel hrozně jako vlastně diskriminační a tak podobně. Se by tak už asi nechám možná na diskuzi, takže děkuju. Tak já teda teď děkuju za výbušný příspěvek, který určitě bude mít velkou odezvu v diskuzi. A...